Dnes je 30. června roku 2022 a to znamená jediné. Někteří z nás, zvláště mladší ročníky, dnes dostávají vysvědčení. Někteří naposledy, někteří poprvé a někteří poprvé v jazyce českém. Co ale všechny tyto tři skupiny spojuje? Všichni můžou dostat dnešní Metrobus Express. Ačkoliv nedávno vyplynula na světlo světa zpráva, že Správa železnic nemá na rekonstrukční práce Kořenovské zubačky, nyní představila své nové sídlo. Podle smlouvy zaplatí Správa železnic architektonické kanceláři William Matthews Associates celkem 149,7 milionů korun. Předpokládaná hodnota byla ale 123 milionů korun. Do soutěže přišlo celkem 34 různých návrhů, jak vyplývá z protokolu hodnocení. Správa železnic předpokládá, že stavba nové centrály začne v roce 2024. Sestěhování zaměstnanců na Smíchov je naplánováno na rok 2026. Správa železnic už dříve odmítla možnost přestěhování na hlavní nádraží. Administrativa správců by se tam prý nevešla. Takže to vypadá, že se samotnými investicemi nebude problém, spíše s tím, kam je investovat. Autobusová doprava v Pardubickém kraji v posledních letech by se dala přirovnat spíše ke skanzenu. Linky byly vedeny buď živnostníky z blízkých obcí s postaršími autobusy Karosa, menšími dopravci s trochu, ale ne o moc novějšími vozy a samozřejmě i společností Arriva autobusy se svými sory, včetně jediného kloubového vozidla v celém kraji. Ovšem k 12. červnu zde došlo k velké obměně dopravců, která tyto menší dopravní firmy, dá se říct, vyhnala a na jejich místo se kromě Arrivy a opatovického Carturu dostaly firmy Busline a Umbrella, známé z Libereckého kraje. Ovšem, jak tomu ve většině takovýchto obměn bývá, ani tato se neobešla bez komplikací. Každým dnem nevěly desítky spojů a jeden den se číslo vyšplhlo až ke 192 nevypraveným spojům, což při venkovských linkách s minimálním počtem spojů činilo velký problém a lidé se neměli jak dostat do práce či do školy. Proto bylo v této oblasti jako odškodné zavedeno bezplatné jízdné. Stále je ale část spojů neobsloužená a nám nezbývá nic jiného než doufat, že se dopravci s těmito prvotními problémy vypořádají. Poličtění Olšanské ulice na pražském Žižkově má své konkrétní obrysy. Pražský institut pro plánování a rozvoj představil konkrétní studii, ke které se nyní mohou vyjádřit obyvatelé až do 17. července. Jedna z hlavních žižkovských tepen vede údolí mezi Parukářkou a Olšanskými hřbitovy. Lepší prostupnost území a propojení zelených ploch pro chodce a cyklisty je jedním z témat studie. Podél Olšanských hřbitovů má vzniknout liniový park, který propojí Olšanské náměstí s novou čtvrtí u nákladového nádraží. Samotné náměstí, které má dnes podobu velké křižovatky, by mělo projít revitalizací a dostat znovu vzhled náměstí, například jednotnou dlažbou. Na jeho okraji by měl být v menší rozloze obnoven i původní rybník. Na opačném konci ulice u nákladového nádraží má rovněž vzniknout náměstí. Stavbaři na aktuálně největší investiční akci dopravního podniku města Brna vstupují do finální fáze. Během léta má dojít k dokončení většiny prací na nové tramvajové trati ke kampusu v Brně, na testovací jízdy potom na podzim. Stavba za 1,4 miliardy korun začala na podzim 2019. Jde o třetí novou stavbu tramvajové trati v Brně od poloviny 90. let minulého století. Mezi novodobé stavby patří prodloužení tratě v Líšni o jednu zastávku na Mivkovu a o jednu zastávku v Králově Poli do technologického parku. Autobusová zastávka nádraží Klánovice Sever se stala první v síti pražské integrované dopravy, kde pražský organizátor veřejné dopravy ROPID nechal cestujícím nainstalovat nový odjezdový panel v designu od studia Orloj Chorchoj. Cestující má usnadnit odjezdy autobusů a z druhé strany odjezdy vlaků. Nový panel je současně jednou z prvních částí pro budoucí proměnu klánovické veřejné dopravy. Městská část má dokončenou projektovou dokumentaci na bezbariérovou úpravu zastávek Smržovská a Bazar v obou směrech.
Začínají letní dovolené a s nimi i ráj výlu, tak pojďme i na ně. Na skoro celé prázdniny dojde k přerušení provozu tramvají mezi poliklinikou Modřany a sídlištěm Modřany. A to kvůli modernizaci tramvajové trati. Celý červenec počítejte se změnou tras tramvají na Palmovce. Staví se zde nová odstavná místa pro trolejbusy. První červencový týden nedojdete metrem ani na depo Hostivař. Ve stejném časovém období počítejte s komplikacemi, co se týče tras autobusů v oblasti Větrníku. Tolik zatím dopravní podnik a ROPID oznámili. A stále počítejte s komplikacemi na Barandovském mostě Krejcárku či u ústředních dílen dopravního podniku. Jak jsem na začátku zmiňoval, že dnes je poslední červnový den, tak to znamená, že přichází léto. Tudíž metrobus i pražská doprava přechází do prázdninového režimu. To znamená, že nemusí být video. Nicméně to neznamená, že bychom končili. Jenom není nikdo, kdo by jej odmoderoval, odkameramanoval, sestříhal, vyeditoval či vydal. Nicméně nebojte se, myslíme na vás. Proto jsme pro vás připravili letní sérii a zároveň v létě dostávají taky čas vlogy. Na ty je jinak poměrně opomínáno. Ale teď už je to opravdu všechno, užijte si prázdniny a ahoj!